A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Viktor Dvořák. Viktor Dvořák je nadějný, talentovaný a vyznamenaný český herec, nedávno dostal Táli a teď hraje ve filmu Havel, což když se na něj podíváte, celkem pochopíte proč. Protože skutečně Václavovi Havlovi podobnej. Nevím, jestli se to objevilo, až když to byl ten film, nebo jestli vám to řekl už někdo někdy předtím. Řeklo mi to, no, když se to do těch... Pardon, tady máme ukázky z toho filmu, nebo ano, fotky. Tak já počkám. Ne, to můžete mluvit do toho. Když to do těch 20 let, co to občas slýchám, když se to tak rozdělí, tak mi to zas tak moc lidí neřeklo. A je pravda, že se čas od času někdo takovej našel. A první člověk, to jsem si docela cenil, i když jsem nevěděl teda, že se to vůbec někdy zopakuje, byla Jaroslava Adamová. Aha. My jsme asi rok po absolvování DAMU, jsme ještě na půdě DAMU si udělali nějaké svoje studiové představení se spolužákama a ona byla na premiéře. Pak tam byly nějaký chlebičky, ani jsme se neviděli a najednou mě někdo tahá za rukáv a křičí, pojďte se na něj podívat, pojďte se na něj podívat. A takhle mě dovedla mezi svý přátele a řekla, on vypadá jak Havel a já jsem ho zažila. Havel za mlada, já jsem ho zažila. Tak no jo, tak to je pravda, ona ho zažila. No a teďko jste dostal roli Václava Havla ve filmu. Ano. To nemusí je legrace, když vám někdo nabídne roli Václava Havla, ne? No není, nebo tak nejhorší to bylo... Takový ty 3 měsíce před začátkem natáčení, protože to jsem měl, to musím, ano, dám si, děkuju. To jsem měl teda... Se líbí, jak víte, že je to pro vás, no ale dobře. Jsem si říkal, že se nejdřív napiju, ale tak uděláme to tak. Jo, jo. Děkuju. Tak, prosím. No, no takže já jsem se několikrát, měl jsem několik fází, kdy jsem teda, jak to říct slušně, měl jsem pocit, že se z toho trošku zvencnu. Takže... pocity byly všelijaké, ale když už se rozjelo natáčení, tak už to bylo fajn, protože jsme řešili prostě normální pracovní věci. A dělal jste takový to, jak to většinou herci dělají, že si pouští tu postavu, samozřejmě prohlížejí si gesta a takový ty... Jo, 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 dělal. Samozřejmě. Tak to k tomu patří, že no určitě, protože zdrojů je dost na internetu, takže jsem si pouštěl nějaký dokumenty a všechno možné, co jsem našel. A tam v tom filmu ráčkujete tam? Ráčkuju. Jo? Ano. Ukažte. Ne. Já umím výborně ráčkovat, protože to bylo moje první R, bylo tohle. Jo, já jsem se totiž zařekl, tak sám jsem zvědavý, jestli mě přesvědčíte nebo ne. Já jsem se zařekl, že ráčkovat takhle nebudu v souvislosti s povídáním o filmu Havel. A sám jste řekl, že jste zvědavý, jestli vás přesvědčím. No, jestli to ze mě dostanete. Já si myslím, že ne. Teda doufám, tak ono zase o tom ale moc nejste nejde. Ale nejste si jistý, to je základ. Nejsem. Ne, tak o to mě šlo, jestli si nejste jistý. Jež, teď jsem si vzpomněl. A co v tom je jako za problém ráčkovat? Já jsem natočil tu postavu, ten film. Ano. A už je to hotový. Ano. Jo. A já teď nechci jako se k tomu vracet jako nějaký imitátor. Imitátoři ne, jenom takhle na potkání prostě ne, jako vám udělali toho, vám... nebo toho, nebo toho. A já nechci. Já nechápu, jsem už toho vyle... Ne. Nechápete to? Chápu. Chápete to? Naopak, chápu. Jsem, no. Ale můžete mě říct, jak mě přesvědčíte, že ráčkujete, když to nejste třeba schopnej předvíct? Možná bych vás mohl přesvědčit někdy v červenci, ne, když se přijdete podívat do kina. Párky. Jako bez problémů. No, já R... Trošku vám to drhne. No, trošku to je moje drhne. Původní R. Jo. Já jsem pak strávil plno hodin na logopedii a na velmi zprostým slově jsem se naučil to normální, ale jinak já ráčkoval, já říkal špatně R i V. I V? V, Ř. Tak jste říkal taky tedenýdky. No tedenýlky, všecko, no. No tak já jsem měl opačný proces, já jsem strávil dost času a práce s tím, abych se to naučil, tu věc. Vy jste říkal tedenýlky, abyste se naučil to blbý. No tak řekněte jen to, jo? Ne. No tak vy jste herec, hele, pro vás přece já budu vás nechci než R. No a to je to ne, to R už je ukončený, tam to R. Tak řekněte ale... ryba. Ne. Hele, vy to neumíte. Ne. Oni já vás to, tam nadabovali. Víte co, já jsem tak rád, že vlastně mně se totiž stávalo během toho natáčení, ryba. Když jsem třeba večer šel do divadla hrát představení.
Já vlastně před každou klapkou, protože to ráčkování není úplně snadný. Je trošku obtížný, zvlášť, když třeba jíte nebo máte vyschlo v krku nebo něco, tak není vždycky a taky strašně záleží na tom, jaká je předtím třeba souhláska nebo samohláska. No. Takže jsem zjistil, že to ráčkování je někdy docela jednoduchý a někdy velmi, velmi obtížný. Takže já jsem si vlastně před každou klapkou, před každým jetím jsem si tak jako chrčel. A myslím, že ve střižně země musí mít šílenou radost, že to musí být asi k zbláznění. No a teď třeba po natáčení jsem šel odehrát do divadla představení a jdu na výstup a zjistil jsem, že si to zase zkouším. Že jdu na jeviště a začnu ráčkovat, což je strašný. Takže já si to záměrně odnaučuju, takže nic takového teď. No jedna ryba vás tam nevrátí. Ne, vy si to jednou natočíte a pak to třeba 10krát zopakujete, nic takového. Kdo? No třeba vy nebo produkce. Jakože budeme opakovat vaše hry tady v tom pohádu? Ano, no. Ale vy to děláte krásně. Já myslím, že stačí od jednoho člověka, když to tady bude znít. No ale, no dobře, a mluvíte hlubším hlasem? Víte, že... Trošku? Že, myslím si, že jo, že možná ne vždycky, ale ano. Jako posazením. Jo. Taky bylo zajímavý... Mohl byste říct to ryba s tím R a s tím posazeným hlasem? Tak havlovskou rybu, kdybyste mi dal. Ne. Ale to hraje. Ale jste vytrvalej, to se mi na nevytrval, jsem zvědavý. To je v pořádku. No, ale to R, totiž takhle to vypadá, že Bůh ví, kdo to za vás mluvil potom. Jo. Ne, to nevadí. Je to prča. Ne. No ne, ale prosím vás, jak se sem... Vy jste totiž už asi 10. nebo x. člověk, který po mně chce, abych řekl nějaký slovo s tím ráčkováním. To prostě... No tak ne. Jak byste to R předvedl jinak než ve slově? Nějak. Ne. No R. Ne. Tak řekněte R. Ne. R. Ne. R. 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 Ne. Ale tak mě to jenom zajímalo. Tak a vás nemáte problém s tou profesí, když někdy se takhle nechcete jako předvádět? Nepřijde vám to někdy takový kách? Co jestli mi nepřijde kách? No herectví. No asi jo, já jsem takový plaší a tak jako když... No taky. Jo. No vidíte to, no. Jsme tady dva plašani. Tak to víte asi, jak se cítím, že jo? No já bych to odpráskr, ale... abych měl do toho vola pokoj a... Jo. Ale jo, já tak při práci tak lehce našlapávám. Já jsem taky ten plaší typ asi, no. No, říkali mě teďko, ještě než jsme sem šli, že by prý jste absolvoval takový ty hodiny ve tmě. Ano. Já vím, to spousta lidí dělá, my si to pochvalujou, vy taky. Jak dlouho jste byl? Já si to pochvaluju, no, nebo pochvaloval jsem si. No, tam chodí lidi, co mají nějaký psychický problémy, ne? Ne, vůbec ne. Já jsem si říkal, jestli jste tam nešel jako stydlín třeba, že byste se chtěl zbavit nějakého studu právě pro tu profesi. Tak to vám tatma možná může pomoct, ale jenom po tu dobu, co tam jste, že vyjdete na světlo a zase se začnete stydět, takže si myslím, že v tom, no, i když tak. Možná taky, ale... Počkejte, jenom mě to vysvětlete, no. Je to takový to, jak jste hodiny nebo i dny? Dny. V úplně tmavý komoře, jeskyni nebo někde? Je to komora nebo je to místnost? Je to místnost? Je to velmi sofistikovaná místnost se sociálním zařízením, ale je tam absolutní tma. Absolutní. A jak dlouho jste tam byl? Já jsem tam byl několikrát. Jo, vy takhle pravidelně tam chodíte? Už ne, myslím si, že tohle období mám jako uzavřený, ale byl jsem tam, no. Byl jsem tam 3krát. A to jste se s někým rozcházel, nebo co v tomhle období? Ne. Ne? Ne. Ne, já jsem tam, ne, vůbec ne. Já jsem tam nešel z nějakého jako momentálního psychického rozpoložení, ale tyhle ty věci jsou mi docela sympatický a mám různý kamarády, přátelé, kteří se věnují těmhletěm, dejme tomu, technikám nebo způsobům hledání. Takže jsem věděl o tomhletom způsobu a jednoho dne jsem došel k tomu, že bych si to zkusil. Dal, no. A jak dlouho jste tam byl? Týden. Ježišmarja, já bych zešílel. A po druhé týden a po třetí tuším nějakých snad, jestli 11, 12 dní, nevím, nějak tak. Možná 13, víc ne, no, ale tak to bych nemohl já, ani náhodou. Já nesnesu tmu ani v obýváku. To je možná jenom představa, možná byste byl sám se sebou překvapený, že to dáváte, nebyl. Ale já vždycky říkám na tohle, že to je milosrdná tma. Já třeba od malička jsem se bál tmy. No, to mám já. No. Nesnáším. A já to mám jako dotečka občas, když jsem třeba unavený nebo není úplně psychicky dobře, tak už jako ve velmi zředěným způsobu se mi to jako ozývá, jo. Už jako nic dramatického. Nicméně jako malý jsem se hodně bál tmy. A tady to je úplně jiná tma. To je vaše tma, to je milosrdná tma.
tam mi žádný strach jako nenaskočil tohoto typu. No to nevím, že bych si říkal, seš moje, seš milá, jako. Já jsem nikdy neměl jinou tmu než svojí, jako. Jako malý, a vždycky jsem hledal světýlko nějaký, abych mě už jako vyděsilo, že se neorientuju v té tmě, že... Velmi rychle byste se zorientoval, velmi rychle. Ve všem, úplně ve všem. Ten prostor, víte co, já jsem zjistil, že Češi jsou prej na celém světě lidi, co to mají nejradši a nejvíc jako tohleto užívají, tuhletu metodu. Jo. Takže v republice je x míst, jak můžete jít a určitě to tam všude vypadá jako různě jinak. Tak jste si jistý, jinak, že jsou tam skutečně ve tmě? Jo, proč ne? No, jestli tam nechodí na dovolenou, že si tak jako odejde, pak si rozsvítí, bude přesně něco k pití a žije tam týden po svět. Já si myslím, že tam nemůžete jako si rozsvítit. Ne. Vlastně asi můžete. Každopádně můžete kdykoliv odejít ven. Kdykoliv. Ale já jsem chtěl něco doříct. No tak co vám to dalo? Já jsem chtěl něco doříct. Já bych to tady nemůžeme čekat, protože to může trvat dlouho. Ale ono si to vybavíte za chvilku, znáte to? Ne, já už vím, to se vám... Vy jste se ptal, jako, vy jste říkal, že byste se nezorientoval. No. Velmi rychle byste se zorientoval. A víte, co bylo nejtěžší? No. Jako tam jíte, děláte všecko, co potřebujete. Všecko je v pohodě. Najít se ve tmě není samozřejmě problém, že jo? Ale a nejtěžší, paradoxně, bylo dát si zubní pastu na zubní kartáček. To bylo to nejtěžší, co mě tam potkalo, co se týká normálně jako fyzické orientace. No pak to samozřejmě vyřešíte, že tak, že si dáte zubní pastu do pusy, že jo, vyčistíte si zuby. To je všecko. Možnost. Ale počkejte, co jste si tak říkal, že byste rád v té tmě jaksi pro sebe Víte, co našel? Mě teď napadlo? To je prostě to staré, co známe, ale ono je to pořád tak, prostě poznej sám sebe. Ano. No tak... To bych dal nad tu komoru, možná, že to tam je i napsaný. Ne, tak to proto mám pochopení. A druhá pravda je, že to, že si to dáte opakovaně, vidět, že vám to jistě svědčí. Jo. Jinak by tam člověk nešel, že jo? Jo, určitě. Určitě. Je to velmi intenzivní, hutná medicína. Pro duši. Jo, to věřím. Tak proto jsem se tam asi vracel. Co máte tak rád, jako co je taková vaše oblíbená? Nemyslím ani třeba konkrétně hru, ale žánr nebo tak. Co máte rád? Asi žánr, jakýkoliv nějaký činoherní žánr, já myslím, že... Jste hrál v tančírně, tam jste jenom tančil, ne? Jo, tam jenom tančíme, no. To jste dobrý, nebo to jste si... Tak jste si něco... Tak asi před hodinou jsem si to o vás přečetl. Jo. Já mám třeba hodně rád představení, který hrajeme v rokoku už asi pátý rok, Kdo se bojí Virginie Woolfové. To znám taky, jsem viděl. No. Bylo Liz Taylor. No, tak to je ono. Tak to je jeden z nejlepších amerických textů, že jo? Ano. Hrajeme to 5 let, lidi chodí, tak... To je slavný text. Jo, to je skvělý. S Alešem Procházkou, Veronikou Gajerovou a Veronikou... Čili jste spíš na takový vážnější drama. Komedie? Jo, taky. Taky, jo. Ale ty posledních pár let moc komedii není u nás. Nebo já nejsem obsazovaný... No tak teďko po Havlovi vám nedají vůbec už komedii. To budete z chvíli počkat, než to odezní, než se odhavlujete jako, protože ono se to pak... No tak počítáte s tím, že s tím bude určitá návaznost, až se ten film objeví? Asi s tím musím počítat, že jo? No. Tak... Já nevím, ale co to jako... Nevím, co to bude konkrétně znamenat. No. Teď, no tak budou dva tábory. Jeden bude říkat úplnej Havel, druhý bude říkat vůbec ne. Jo, s tím, to jsou základní, ale to má každý herec s každou rolí vlastně. Jo, takže s tím nemám problém. Já si myslím, že... No, co, že jestli tak vypadám nebo ne, to jako vlastně není moc podstatný pro ten film, ale že si myslím, že si na tom lidi budou hojit ty svoje jako pocity, emoce, že si to budou strašně stotožňovat s tím vztahem k Václavu Havlovi. To taky, no tak to je. Že se jim to... Ale to nevadí, o to ten film je. Taky. No a s ohledem na to, když jste měl třeba takovou roli, bylo tam něco jinak než u jiných rolí, který jste dostal asi jo, ne? Protože je to autentická postava. Víte co, vlastně asi ne. Ne. Předtím, během těch příprav jsem jako, jak jsem říkal, měl z čeho čerpat, to byla asi výhoda, ale pak už ne, protože já jsem dostal prostě scénář, ze kterého jsem nejvíc vycházel. Byla tam figura, kterou jsem měl hrát a já jsem se jí snažil co nejlíp zahrát, jak jsem jí porozuměl, hodně skrz ten scénář. A pak už nebylo zas tak důležitý, jestli je to figura reálná, nebo kterou všichni znají. No, pro mě bylo důležitý třeba to R. Ale... Tak to jsem vás musel trošku zklamat, že? Počkej, ale já si to najdu v tom filmu. Jo. A tam to uvidím, když tak vám napíšu krátkou zprávu. Jo, jas. Jestli jsem spokojený nebo ne. Já budu rád za zpětnou vazbu. Viktor Dvořák.